Káčko. To hezky. Tak cítí dobře, jo, no fouká tam odsaď sem, takže ten pak od něj vlastně jde tady ven, takže cítí dobře. Mám nějak pomoct? Jinak zatím chvilinku. Že nepotřebuje. Takže skočí metr. Hezký, chce, je to o motivaci. Když chce, tak skočí, když má důvod. Běž si tam, běž, než to zbaští.